jak křemílek a vochomůrka měli hodiny s jednou ručičkou. Na pasece stála pařezová chaloupka. V chaloupce byla světnice a v té světnici spali dva mužíčkové. Ten, co byl přikrytý červeno-bíle pruhovanou peřinou, se jmenoval křemílek. A tomu pod modro-bíle pruhovanou peřinou říkali vochomůrka. A nebo se to dá povědět i jinak? Křemílek byl spíš hubený a vochomůrka spíš tlustý. A nebo se to dá říct ještě jinak? Zkrátka, jak kdo chce, ale nikdy stejně. Ve světnici tikaly hodiny, měli jen jednu ručičku a na číselníku bylo kolem dokola napsáno jaro, léto, podzim, zima. Když ručička došla k jaru, posadil se křemílek na posteli a povídá. Vochomůrko, vstávej. Ještě se mi nechce, zývl si vochomůrka. Křemílek vyskočil z postele a zotvíral okenice. Venku už je jaro, povídá. A kdo za to může? Zabručel vochomůrka a ukázal na hodiny s jednou ručičkou. Můžou za to tyhle hodiny, tak už vstávej, řekl křemílek. Až se protáhnu, zývl si vochomůrka a začal se protahovat a protahoval se, až vrazil loktem do hodin s jednou ručičkou. Ručička se zakymácela a ve světnici se rychle za sebou vystřídali jaro, léto, podzim a zima. Taky venku na pasece hned svítilo sluníčko, Hned hřměla bouřka a foukal vítr a padal sníh. Ty nešiko, povídá křemílek. V tom se udělal tak silný mráz, že se ručička na hodinách zadrhla. Křemílek včas skočil do postele pod peřinu. Vochomůrka nestačil a dostal třeskutou rýmu. Kýchl jako z brokovnice a povídá. Za všechno můžou hodiny s jednou ručičkou. Popadl je a vyhodil oknem do sněhu. A co jestli se rozbili? lekl se křemílek. To by pak na světě byla pořád zima. Vochomůrka na to chtěl něco říct, ale znova na něho přišlo takové kýchnutí, až ho to odrazilo k peci mezi polínka. Křemílek vyběhl z chaloupky hodiny pod oknem nenašel. Vede od ve sněhu stezička, jak se ve zlosti odkutáleli do lesa. Ty zůstaň doma a já musím za nimi, křikl křemílek do dveří a rozběhl se k lesu. Tak dobře, chce říct tvochomůrka, ale pro rýmu mu to vyšlo jako dvě rány z brokovnice. Křemílek jde za sněženým lesem, tiše volá hodiny a jemně je vábí. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. V tom se mu hodiny s jednou ručičkou ozvaly od někud z hora. Tik-tak. A on tam vysoko na větvi sedí vír ouško, drží hodiny v pařádcích a dívá se na ně jako na svou nejmilejší sovu. Hned mi je přines dolů, Křikl křemílek. Ty jsi dole? Já jsem víš. Zahuhlal vír. To jsou naše hodiny? Řekl křemílek. Kdo je drží? Toho jsou. Zahuhlal vír. Neumíš s tím zacházet? Volá nahoru do větví křemílek. A kdo umí? Zahuhlal vír Ouško. A co, když to půjde na světě po pospátku? Lekl se křemílek. Vír ouško zatočil ručičkou u hodin a zahuhlal. Tak to nepůjde dopředu. A udělal rychle za sebou zimu, podzim, léto, jaro. A znova zimu, podzim, léto a jaro. Sníh vylétl zpátky do oblak. Loňské listí se vzneslo ze země na stromy. Chvíli se zelenalo a pak se vrátilo zpátky do pupenů. Ptáci létali ocáskem dopředu, jsou z nich holátka a zavřelo se za nimi vajíčko. Slunce běželo pospátku po nebi. Nedáš si říct, povídá vírovi křemílek. Nedám, zahuhlal vír ouško. A tak, si Křemílek došel do chaloupky pro vochomůrku a namířil ho nosem na víra. Vochomůrka chvíli táhl vzduch a třikrát kýchl jako z brokovnice. Vír Ouško pustil hodiny, Křemílek s vochomůrkou je odnesli domů do světnice a pověsili zpátky na zeď, aby se už nepletlo Pwate, przez dewate.